že on ty peníze z těch povolenek nemá k dispozici, tam je časový nesoulad ještě větší problém než u té daně, který on tak s oblibou kritizuje. Je ty peníze z těch povolenek, to je někdy 2012 a 13 dokonce. Je tam řada nejistot, tak já nevím, co chce dělat v mezidobí. Ale v zásadě já bych osobně nebyl proti, protože pokud by se ty peníze na to použily, tak by to mohlo vyřešit druhou půlku toho problému, protože i po té 50% dani musí ty spotřebitelé zaplatit druhou půlku té ceny, že jo? Té fotovoltaické elektřiny. Takže na to by se to dalo použít, pokud se kdy k tomu dostaneme. Takže já bych nebyl proti, akorát to má drobný problém, že to ten problém neřeší. Neřeší to problém toho zvyšování, protože ty peníze prostě pan ministr nemá k dispozici a vůbec to neřeší ten problém těch nemravných zisků. Tam to spíš vypadá, že pan ministr chce zajistit, aby ty peníze, ty, co dobývají tu rentu, dostali z jiného zdroje. Ještě horší teda považuji návrh financovat to z DPH, ten už bych teda viděl přímo zločinný, protože to by ti nejchudší to zafinancovali vyšší cenou chleba, když to řeknu takhle obrazně.